Ahoj, mám tady skvělou zprávu pro všechny milovníky Planet Zoo, protože 4. října vyjde nové DLC rozšíření North America Animal Pack, čili balíček nových zvířátek, ze Severní Ameriky, což je skvělá zpráva. Takže máme se na co těšit na mém kanále. Samozřejmě budeme stavět výběhy pro tyhle ty zvířátka, takže nezapomeňte si dát pod videem odebírat, aby vám to neuniklo. A my se teď spolu napřed podíváme na trailer, které nám developeři hry <laughs> připravili. A pak si spolu povíme a rozebereme trošku ty zvířátka. Tak to bylo poměrně krátké, ale myslím si, že jsme viděli tak nějak highlighty všech těch zvířat. Takže co jsme tam mohli vidět? Mohli jsme tam vidět Bobra kanadského, ten byl myslím v úvodu, tak já myslím, že si to můžeme spolu pustit, pozastavit se eh, nad některými screenshoty, nad některými zvířátky, a přesně, jak říkám, tady máme toho Bobra a jedna z, ze zpráv, který máme, tak měli bychom pro ně mít možnost stavět bobří hráze. Já si myslím, že je možná to, co tady vidíme na tom obrázku v, za, v pozadí a v popředí. Takže budeme stavět hráze pro Bobra kanadského. Těch zvířátek je teda 8, ale to je zvězdičkou, je to 7 plnohodnotných zvířat a jedno zvíře do expozice. Druhým zvířetem, které dostaneme, tak je. počkáme si na něj. Tady je krasavec, takže je to los, tak to si myslím, že je Severní Americe hodně ikonický zvíře, Aljaška, Kanada no to bude radost, radost stavět jinak ten balíček obsahuje a zvířata, bude tam, budou tam nějaké nové obohacení pro ty zvířata, ale nebudou tam žádné nové stavební prvky nebo možná nějaké veliké minimum, to je jenom tak pro informaci. Tak, co tady máme dál, tak to už je náš dobře známý bobr a tady vidíme, prosím pěkně, na popředí vidíme pozadí pumy americké, tak o té se asi ještě něco dozvíme, tady nám plave, počkat, já to vrátím trošku zpátky, ať ho si ho stihneme prohlídnout, to je alligátor severoamerický, takže teďka se z Kanady přesouváme někam trošičku na Floridu, ale je to dobrý, já jsem tuhle dělal nějaký výběh, kde jsem používal toho krokodýla mořského. a teďka už budeme mít plnohodnotního aligátora a nemusíme si na nic hrát, že ten se nám bude určitě, určitě skvěle výjímat v naší zoo. Pojďme dál, tak, z těch zvířátek a tady nám plave, takže máme tu další zvířátko, to je Lachtan kalifornský, já mám pocit, že tady uvidíme ještě ano, ještě tady uvidíme takovýhle pěkný záběr, to je možná i mládě, takže uh, Lachtan kalifornský, zvíře číslo 5 a co jsme ještě nevymenovali a ty teda v, v této uputáce nejsou, tak to je psoun prériový, a potom liška polární, no a do expozice se nám bude hodit Skokan Volský, že já říkám 7 plus 1 zvířat, což je skvělá zpráva. A teďka už mě jenom zbývala se vás zeptat, jaké zvíře se nejvyslíbí vám, na jaký se těšíte. A budu stejně tak moc rád, když se připojíte na můj Discord, najdete odkaz pod videem, tam poběží anketa, ve které budeme klasicky hlasovat, které zvíře z těchto nových, jakmile vyjde ten, to DLCčko, tak bude určitě stream a jedno z těch zvířátek, postavíme si pro něj výběh, no a bude na vás vybrat, jaké zvíře to bude, takže určitě mi dejte vědět, protože věřím tomu, že se těšíte stejně jako já na tohleto nové DLC ze Severní Ameriky, zatím se mějte moc hezky a za 14 dní si to pořádně užijeme.